Vaším úkolem bude vytvořit statickou šablonu v HTML a pomocí JavaScriptu vytvořit komponentu, která nám bude dělat následující funkci. Pro celkové objasnění máme tady náhled na stránku. Standardně hlavička, patička a v bloku například 1100-1200 pixelů budeme mít vlevo menu. To menu bude umístěné ve sloupci. Celkově je náš požadavek to, aby technologie byla použitá Twitter Bootstrap ve verzi 3 a na rozhýbání jQuery. Takže na úvodu při novém requestu uvidí uživatel pouze tento výpis, kde bude informační hláška a poté seznam položek. Položek může být vždy variabilní počet, s čímž je nutné počítat, že položek může být více, než třeba tady by se vyšlo nějakých 9-10. Po kliknutí na položku přijede z levé strany box, nebo celkově blok, který původní blok překryje a pomocí animace se zobrazí, opakuji takto zleva, přijede blok a zobrazí další box. Informace budou opět textová informace, co má člověk vybrat a poté seznam položek. Zároveň s tím bude na pravé straně ouško, kam budeme moct napsat textovou informaci nebo například vložit ikonku. Další sekce po kliknutí opět vyjede z levé strany a pomocí animace se překryje původní box. Opět je tady informace pro uživatele a poté seznam položek. Možnosti zanoření budou neomezené. Vždy potřebujeme, aby přijel zleva box, seřadil se a na pravé straně zobrazil textovou informaci, takto v oušku. Pokud uživatel klikne na některé z oušek, například tady by kliknul na první ouško, tak původní box vyjede, tento taky a zůstane tady naprosto první informace. Když se vrátím do původního stavu a uživatel by kliknul na tuto informaci, tak se zobrazí pouze původní druhý box, výběr druhé sekce. Toto je z ukázky funkčnosti vše. Ostatní informace vám budou poslány přes e-mail.